Takže čau lidi, vítejte do nového videa. Tentokrát hodně netradiční video, protože tady jdu hrát šachy na Českomu. A protože já jsem dost naskvělý v šachách, jo, tak mám jen tak za prvé poflexím a za druhé bych mohl s tím udělat nějakou jako sérii, že bych prostě hrál šachy celou dobu. Takže... dobré. Základní daný pěšce z koně. Klasika. A myslím, že on zase mě prohrává na čas, protože hraje docela pomalu. Tohle to vezmu. Ne, to nevezmu koněm. Dobře. To nebudu brát, rozhodně ne. Udělám tohle. Abych jakože ho zastrašila, když to vezme, tak to prostě vezmu piškem a odkryju si tím střelcem. Teď si to zjednoduším, jasně. Dobré, ale to bych neměl dělat, ale když oddělám jeho dámu, tak to bude jednodušší pro mě hrát, jakože. Chápete? Takže teď by mě asi pravděpodobně sebere dámu. Dělá jakože, no vidíte. Teď bych to neměl brát králem, protože pak nebudu moc dělat rošádu, ale musím, protože to, jasně. Teď mám víc roztáhlý figurky, takže mám výhodu, jen ten dvojpěšec je tady nevýhodný. Dám střelce, abych uchránil tohle piška. Teď mu vezmu tohle střelce, aha, dobré. A pokud si toho nevšimne, tak mu vezmu i věž, protože věž je mnohem cennější než do toho střelec do late gameu. Dobré, mám šach, takže rošadu už neudělám. Takže předložím jednoho střelce. Teď kdyby mě šel tímhle piškem sem, tak by mě totálně rozbil. Dobře, ale neudělal to, takže jsem v pohodě. Půjdu s tím sem. Dobře, abych mu ohrozil věž a neměl šanci udělat to, co tady chtěl udělat. A jestli to udělá, tak mu ho vezmu a nebude mít žádný to. Věc na vrácení. To je blbý, kvůli tomu, že teď mám vlastně střelce hodně jako v zákrytu. Já toho s tím ani moc dělat nemůžu, protože teď je docela mrtvej. Protože si udělám tamto, tak si zabiju jednoho z těch dvou. No, s tím prakticky nic dělat nemůžu ani. To je blbý, to je hodně blbý. A proto, ne, to nemůžu tak udělat. Dobré, tak odjedu střelcem a doufám, že se to nevšimne. To je jediný, že se to všimne, tak to bude blbý. Jakože hodně blbý. Jestli mě ohrozí střelcem, tak to bude taky docela blbý. Dobře, nic neudělal, což znamená, že teď udělám tohle, což znamená, že ochráním střelce a i věž. Zaraz. A rozhodně ochráním to a začnu útočit na to. Teď si střelcem ochráním koně, aby mi ho nemohl vzít věží. Kdyby to vzal koněm, tak já to vezmu pěškem, abych si oddělal toho dvojpěšce. A taky, abych nestratil koně. Aby to bylo výhodnější. Jasně, ohrozí mi tohle. Což znamená, že bych mu měl taky něco ohrozit, ale nevím co úplně. Dobře, to je blbý. Tohle hra docela nic moc, no. Dobře, odjedu s ním dál prostě. Tady se nic asi nemění. Ale docela mi ubíhá čas, takže bych měl zrychlit. Co bych měl udělat, abych zaútočil a přitom neumřel? Asi bych tady měl dát věž sem. Protože když tohle udělám, tak to víc ochráním a preventuju jakože před... Teda začnu aj do útoku jít trochu. Což bude pro mě dost výhodný. Teď oddělám tohle koně a přejdu vlastně prakticky celkově do útoku. To jsem zrovna neměla udělat asi, no. Když to bude koně, pak tam na věž musím uhnout, ale to je pro něj nevýhodný, takže on by to neměl udělat. Že to vezme koněm a to.
Ale jakože asi mu to nic neudělá a vezme pěška navíc. Dva pěšky navíc. Což je hodně výhodný, ale teď jsem mu dal vědličku, takže mu seberu tohle, věžku. A půjdu tou druhou věžkou do útoku. Seberu mu tím pěška a zaútočím na koně, protože každý pěšec se hodí. Jo, uhl koněm. Takže co teď udělám? Teď otázka. Asi seberu dalšího pěška. Protože každý pěšec se hodí. A asi pak vezmu ty... Jo, vezmu pěška. A už mám hodně velkou převahu. Takže teď dám vedlečku další na koně a věž. Vezmu mu... Nemůžu mu vzít koně. Aha, dobré, ale mám to chráněný věží, takže je to v pohodě. Dám tam střelce, aby ho předložil, když tak. Což není dobrý nápad, protože nemůže udělat něco jako, že zaútočí na oba něčím, což se pravděpodobně nestane. Ale může se stát. Ale tahle hra už je prakticky vyhraná, protože to. Ale jakože ubíhá mi dost čas. Ale pořád můžu dělat tohle. On asi chce tyma pěškama dojít sem a obnovit si královnu a pak mi dát šachmat s tím, že mi tady uvězní krále. Ale toho no, nenechám udělat a mezi tím ho budu šachovat tak, že prostě bude prohraje. Ale já tam mám hodně zastavěný, ty. Aha, já jsem si tohle úplně zasekl celý. Dobrý, to je špatný. Tohle celý je zaseklý. A nemůžu s tím prakticky nic dělat, než prostě odejít s tímhle trochu dál. Chápeš? Nebo tímhle trošku víc dozadu a... Ale to je prostě navíc tahu, no. Teď udělám tohle, on nemůže nic. Dobře, to udělal hodně špatně. Když máš málo figurek, tak bys měl spíš vlastně... Jak to říct? Spíš si chránit figurky. Jakože snažit se získat výhodu figurek, když máš málo figurek. Než zas budeš mít jakože výhodu figurkovou. Figurková výhoda, to je nádherný slovo. No. Další pešec sebrán. Já si nemůže zautočit, no to teď ovládám se u tohle řadu. Co jsem nechtěl udělat? Co jsem přesně nechtěl udělat? Plýtvám tím svůj drahocenný čas. Teď půjdu tímhle a on mě tam vezme střelcem, tak mi to nevezme střelcem. To je taky možnost, teď dám dvojí úder. Teď tam dám další věž. On mi to sebere, protože jsem elko totální a nechal jsem si to vzít. Takže půjdu sem a zkusím vzít z toho, ano. Možná jsem mu mohl dát ještě šach nějakým pěšcem. Toho vezmu, protože potřebuju to. Tohle taky vezmu. Já nevezmu to, protože to. O, dochází mi hodně čas. Jakože fakt hodně mi dochází čas. Teď já se budu dělat náhodné věci. Nějakou dobu. Jasně, vem si to, klidně, užívej si ho. Takhle, hezky. Teď vezmu asi tohle. Nemůže to vzít, protože to mám hezky chráněný. Teď udělám tohle, protože teď ho na místě úplně zničím. A teď vůbec nevím, co mám dělat. Teď asi si vybuduju královnu. Toho si užij. Královna. Teď se dál pohne králem asi, proč ho bude muset co jiného dělat. To. Já na něj zaútočím, tímhle. On se bude muset posunout níž. Tak posunul se níž. A já teď vůbec nevím, co mám dělat. Já jsem magor. Dobře. Já dělám teď totální blbosti.
23 vteřin mám. On má ještě méně vteřin. Teď, když dám sem, tak jsem vyhrál, ne? Ne, nevyhrál, dobře. Pohni se, něco dělej. A. Tohle, šach. Dobrá. A teď musí odejít od tohohle. Teď můžu dělat cokoliv chci. Teď jsem vyhrál aj na čas. Tohle byla až moc stresová hra, reálně. Dobře, vyhrál jsem. Jsem spokojený a dokonce jsem neudělal žádný chybu a hrubku ani. Takže díky za sledování. Zatím čau, možná u dalších šachů. A dejte prosím odběr a tak.